přátelé, já chci vždycky někoho třeba jiného natočit, ale ten dotyčný jde ke mně rychlým pohybem, takže natáčím teďka Pavlíčka, který je vzdálen, kterého můžu natočit. Myslím si, že taky bude mít tendence přijít. Je to úžasný chlapeček s postižením vlastně páteře. My, když jsme jej přijímali, tak měl v oblasti tlapiček, v oblasti zadečku a vlastně pindíčka, prdelky, měl už vlastně nakladené muší larvy, ty tam parazitovaly. Bylo to velký, my jsme si říkali, že buď bude mít páteř, něco s páteří nebo s pánví. Nečekali jsme, že až na takovém místě, to bylo pro nás překvapením. Nicméně, jak šel čas, tak kocourek do určité míry zregeneroval. Bylo to velký, měl i aplikovanou vlastně aplikovaný katetr, už jsem to říkala, už se to šine, už se to blíží tady k tetě, protože tady je vždycky náprask kočiček, jo. Vždycky, jak začnu věnovat někomu pozornost, tak je tam náprask kočiček, ale pojďme na Pavlíčka. Pavlíček trpí na chronické záněty, močových cest, užívá podpůrné prostředky, je to úžasný chlapínek a velký, velký kamarád, chlapeček, který opravdu toho má za sebou mnoho a nezvedne se na zadní tlapičky. Občas se udělá takový jako postoj, že se zvedne na ty tlapky, ale hned si zase sedne. Má je slabší, avšak pozor, tady je hlavní kočičí skupina, on umí sejít schody a vlastně i výjít nahoru, takže on posiluje ty přední pacinky a je to zkrátka prima kluk. Nádherný Pavlíček, vás chtěl pozdravit, říct vám, jak se má a poslat vám velký pozdrav. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, tady se to hemží pen prsáčky a tak dále. Mějte se, nashledanou.